V hodnocení Rally Sprint série se na Bonver Parter Rally Vsetín obecně očekávalo, že potvrzení titulu bude pro Patrika Rujbra jenom formalitou. Stačila mu i 10. pozice. Ranní sekce ho však nezastihla v nejlepší formě a po dvou RZ-ách byl mezi dvoukolkami právě až 10. Zrychlovat začínal teprve s přibývajícími kilometry a po polovině soutěže už figuroval na přijatelné 5. příčce. 50 do 3 levé plus ostrá 70. A 4 levá ostrá do pravé minus neřeš. Egon Smekal musel pro zachování naděje bezpodmínečně vyhrát a na jeho nasazení to bylo vidět. Nejlepší čas z ranního Semetína však nedokázal v dalším průběhu zopakovat a po prvních průjezdech to stačilo jenom na 3. příčku. Brzda pravá 6. Do levé 7 bordel. Do pravé 3 zasud. A do levé 2 tačklády. Do pravé 1 přes. Pravá 2 plus tyče a 30, horizont levá 3 minus tyče. 30 a horizont levá 3 minus tyče, v klidu. A levá 1, 2 přes a 80, popravu do levé 2 full, popravu do levé 2 full a do pravé 1 rozbalí. Levá 2 full jump a horizont cíl, pravá 1 a horizont... Pořádnému trháku se totiž rozjela dvojice pilotů na výkonově slabších R2-kách. Nejrychlejší byl Karel Kupec, který v silné konkurenci držel vynikající 6. místo absolutně. A kdyby se snad náhodou rozhodl sundat nohu z plynu, pod tlakem ho držel další mladík, Filip Mareš. Přes horizont, 80. Pravá 20, přes horizont, 30. Pravej 3 minus nie, 80 cez, pravá 2, do pravej 2 zavrie, dlhšia. Viaže pravú 3 na horizont, bacha pravá 4 šmíka. Ľavá 5, možno kat, pravá 3, ľavá 3 otvorí, do ľavej 4 cez. Brzdí horizont středem, odbuď levá 7 dolů, jo? To už bude tady, jo? Jo, za tím horizontem brzdí, odbuď levá 7 dolů. Jo. No, dobrý. Levá 7, levá 2. Oh,
druhé polovině soutěže už v hodnocení Rally Sprint série ke změně nedošlo. Egon Smekal dělal, co mohl, ale tempu mladíků s malými Peugeoty zkrátka nestačil. Výsledkem byl bronz a obhájení titulu vicemistra z minulého roku. Tak, jak se patří, tedy nejrychlejším časem v závěrečné RZ-tě, zakončil svoji pouť za celkovým vítězstvím Patrick Ruibr. V podstatě tak navázal na sprintový titul z roku 2014, kdy zvítězil mezi dvoukolkami. V celkovém pořadí vsetínské soutěže však skončil až čtvrtý se skoro minutovou ztrátou na vítěze. Přes moc neřeš, 60, písek málo, pravá 7A, trubka, 50, pravá 2. Levá přitač, 20, pravá 3 minus, přes horizont neřeš, váža levá 2 na horizont, 73, horizont do levá 5, trubka, doprava 2 přes horizont. Dosahovanými časy nadále udivovali Karel Kupec i Filip Mareš. Jejich souboj byl o to pikantnější, že Mareš využíval zázemí týmu Autoklub Rally Talent, ve kterém Kupec naopak předčasně skončil. Právě bývalý autokrosář byl nakonec v součtu času o 13 sekund rychlejší a dojel si pro senzační 6. místo absolutně. Levá 5, 30 a levá 5, dopravé 7. Dopravé 7. Klidu. Klidu, do levé 7. 50, pravá 8, dlouhá je, jo? Pravá 8, dlouhá. Úspěšnou sezónu zakončil pátým místem René Dohnal. Naopak pro Jána Kundláka byla 6. příčka ze Vsetína nejslabším výsledkem roku. I přesto mu však stačila k potvrzení bronzu v celkové klasifikaci série. Jaže pozor, pravou 4 ostru! 80 prsta, levá 6 kopka. 150. Levá 3 prebrzdí. Do pravej 6 je. Sedm našel letošní šampion Viktor Pernica tvrdého soupeře v Robertu Čonkovi. Tento sice na výhry v RZ-tách projel v poměru 3:4, součtem času ale o 5 sekund zvítězil. Mezi osmičkami stačilo Matěji Řehákovi i druhé místo k zajištění celoročního zlata. Na trati své domácí soutěže ale neponechal nic náhodě a zvítězil. V devítkách byl nejrychlejší po delší pauze startující Zbyněk Hrabec, zatímco celkové prvenství putovalo k Janu Inderlemu.
divize dámskou záležitost se proměnilo zápolení ve třídě 10, kde své zkušenosti k dalšímu vítězství zužitkovala Pavlína Tydlečková. Diesely opanoval Denis Novák se starší Oktávií a protože to byla už jeho letošní třetí výhra ze 4 soutěží, byl zaslouženě nejlepší i v celkovém hodnocení třídy. V pohárových kategoriích odpadl favorizovaný Michal Červenka už po úvodní vyhrané RZ-tě s poruchou motoru. Vedení pak na dlouhých 5 testů převzal stále se zlepšující Tomáš Vyvlečka se starším typem Honda Civic. Nakonec však jeho výkon stačil jenom na druhou pozici celkově a vítězství ve třídě 18. Králem pohárových tříd se ve Vsetíně stal Jindřich Štolfa, který o svém úspěchu rozhodl drtivým finišem na druhé Jabloňové. Pomyslný bronz mezi poháristy bral Jiří Hladík, zároveň nejrychlejší ve třídě 14. Patnáctky jako obvykle opanoval David Nohál. Mezi šestnáctkami nenašel přemožitele sporadicky startující Jaroslav Roubíček. Yeah.